Děkuji moc za slovo. Milí přátelé, vážení spoluobčané, já mám velikou radost, že můžu být součástí tohoto krásného slavnostního okamžiku. Moc děkuji organizátorům a okrašlovacímu spolku Roztoky, že tento den zorganizovali a takhle krásně nachystali. I vám, že jste se nedali odradit stejně jako my a přišli jste si tento významný okamžik připomenout. Já jsem měla a mám stále to štěstí, že větší část svého života jsem prožila v demokratické společnosti. A já moc a moc přeju naší Lípě, aby byla zdravá, aby byla silná a aby byla takovým symbolickým, aby byla symbolickým svědkem dalších mnoha desetiletí a i století demokracie, ve které nám všem přeji, abychom žili.